Ještě bude morka. A říkáme nápad? Ježíš. To všechno, co umíte? Všechno? Prosím. Ošahavání kolinek. Počkej, zatím jenom začínáme. No. Nastav ten svůj spodní den. Máme to nic ne. Ty jsi zmrkla. Ne, to mělo být jako úsměv. Aha, tak to promiň. Tak ty to znala. Neviděla jsem to. ne, ale je to možné, že se mi chtělo zvracet. Nebo jak si myslí, jako bezpečí? No já vím, ale tak jako bezpečí, to chápu, ale bezpečí a hygienu, to je nějak strašné. Hej, nuda. Když někomu spadne bezpečí mykola. Nuda. No takhle, vem si, že zabezpečuje účastníkovi bezpečí a hygienu. Ano. No, Co to je za kec? Však bezpečí? No, nevím. Hygienu. Bezpečí. Jsem zase u bodu G. Už zas? Sleduj. Za G. Fakt, bod G. Ano, bod G. Tady je. Jako tady mám bod S, tak tady je bod G. Já jsem trochu utečka, ale jak do G nemůžu s tím bodem G poradit, ale. Chceš poradit? S bodem G? S bodem G. To zní jako nesmyslný návrh. Ale já jsem přece všichna holka. Tak jak bych řekla tohle, jakože dbaní o dobré jméno, to je blbé, jako to mi přelož. No? Tak to je blbé, nebo prostě ne dbaní, ale... Přestaň ti říkám. Vůbec si nevšímej, Fernandí. Děkuju. Je to zachování dobrého jména? Napiš jakože zachování dobrého jména. Ano, dobře, to je ono, dík. No prosím, 2 zloty. Tak tady stouply, stravenky už se neberou. Tak už je to nuda, ne? Člověk má chod na čas a se naskoušel na neumí. Jasně. Co to je hezké. V kolik hodin? Teď mám nazvat zpráv. Mohla bys nám říct svoje pocity? To není skupina, ale to je trakče. Jako koncept. No, že to bezpečí a hygienu jako zaručuje v tom, jakože průběhu účastníky. No, jakože když se bude z toho programu, no. No, chuť se na podívat. Počkej. Ale nemůžu. Kapesník si vytáhnu.